dobrý člověk. Mnichové, špatného člověka lze poznat podle čtyř vlastností. Jakých? Špatný člověk mluví o druhých špatně, i když se ho nikdo neptá. Když mu ale někdo klade otázky, mluví o druhých špatně z zdlouha, do detailu a nic nevynechá. Tak lze poznat špatného člověka. A navíc, špatný člověk nemluví o druhých dobře, i když se ho někdo ptá. Když mu ale někdo klade otázky, o druhých mluví dobře jen krátce, bez detailu a mnohé vynechá, tak lze poznat špatného člověka. A navíc, Špatný člověk o sobě nemluví špatně, i když se ho někdo ptá. Když mu ale někdo klade otázky, mluví o sobě špatně jen krátce, bez detailu a mnohé vynechá. Tak lze poznat špatného člověka. A navíc špatný člověk o sobě mluví dobře. I když se ho nikdo neptá. Když mu ale někdo klade otázky, mluví o sobě dobře zdlouha, do detailu a nic nevynechá, tak lze poznat špatného člověka. Špatného člověka lze poznat podle těchto čtyř vlastností. Dobrého člověka lze poznat podle čtyř vlastností. Jakých? Dobrý člověk nemluví o druhých špatně, i když se ho někdo ptá. Když mu ale někdo klade otázky, mluví o druhých špatně jen krátce, bez detailu a mnohé vynechá. Tak lze poznat dobrého člověka. A navíc. Dobrý člověk mluví o druhých dobře, i když se ho nikdo neptá. Když mu ale někdo klade otázky, mluví o druhých dobře zdlouha, do detailu a nic nevynechá. Tak lze poznat dobrého člověka. A navíc, dobrý člověk osoby mluví špatně i když se ho nikdo neptá. Když mu ale někdo klade otázky, mluví o sobě špatně z dlouha, do detailu a nic nevynechá. Tak lze poznat dobrého člověka. A navíc, dobrý člověk o sobě nemluví dobře, i když se ho někdo ptá. Když mu ale někdo klade otázky, Mluví o sobě dobře jen krátce, bez detailu a mnohé vynechá. Tak lze poznat dobrého člověka. Dobrého člověka lze poznat podle těchto čtyř vlastností. Ten den či tu noc, kdy je nevěsta poprvé přivedena do domu svého muže, je naplněna dobrými záměry a starostí o svého tchána, tchýni, svého manžela a dokonce i o nevolníky, sluhy a personál. Ale po nějaké době, protože už v domě žije nějakou dobu a všechny dobře zná, řekne své tchýni, tchánovi nebo svému muži, běž pryč, co ty o tom víš? A stejně tak ten den, či tu noc, kdy mnich odejde z domu do bezdomoví, je naplněn dobrými záměry a starostí o mnichy, mnišky, lajky muže, lajky ženy a dokonce i o novice a personál kláštera. Ale po nějaké době, protože už v klášteře žije nějakou dobu, a všechny dobře zná, řekne svému učiteli nebo rádci, běž pryč, co ty o tom víš. Měli byste se cvičit tímto způsobem. Budeme žít se srdcem čerstvě v dané ženy. Měli byste se cvičit tímto způsobem.